vítám vás u dalšího zpravodajského týdeníku. Volnočasové aktivity jsou opět kompletně zrušeny. Z nařízení vlády si tak ani ve studence nezajdeme například do divadla nebo do sauny. Velký problém nastal především na zimním stadionu. Tam musela být rozpuštěna ledová plocha. Omezení spjata s koronavirovou krizí opět uzavřela veškeré kulturní a sportovní dění ve studence. Od 5. října jsou proto uzavřena veškerá sportoviště a zrušeny musely být také všechny kulturní akce. Pro nás to má dopad zejména u naší příspěvkové organizace SAK Studenka, která tím pádem nemůže počítat s tím nejlepším obdobím, kterým je určitě podzim a závěr roku, protože řešíme, co vůbec uděláme s ledovou plochou, takže v rámci rady města bychom měli rozhodovat, zda ledovou plochu ponecháme v nějakém udržovacím režimu a budeme doufat, že opravdu za ty 3 týdny celé to vláda uvolní a umožní opět používat, anebo se rozhodneme pro její rozpuštění. Ledová plocha se jeví jako jeden z největších problémů, který bylo nutné co nejdříve řešit. Udržování ledu je finančně velmi náročné, denně vyjde na tisíce korun. Máme spočítáno, že v případě, že bychom zimní stadion měli zavřený více než 40 dní, tak se nám vyplatí ledovou plochu rozpustit. Udržovací režim nás, jen pro představu, denně stojí asi 2,5 tisíce korun. Oproti tomu ale nemáme žádné příjmy z pronájmu, protože stadion je uzavřen. Také řešíme různé možnosti, jak dále postupovat. Kulturní akce, divadla, koncerty, ale také přednášky a kurzy musely být ze dne na den zrušeny. Některé akce jsou odloženy na pozdější termín, jiné musely být zrušeny úplně. V současné chvíli nám nejede bazén, nejedou nám ale ani sauny, nejede nám bar s bowlingem a je uzavřen také zimní stadion. Co se týče kultury, tak tam to není o moc růžovější. Museli jsme v říjnu zrušit veškerá kulturní představení. Ve studence jsou v provozu pouze knihovny. Ty fungují v omezeném režimu dle běžné otvírací doby. Z toho, co máme zatím otevřeno, tak to jsou pouze knihovny, které nadále pokračují v tom omezeném režimu. Knihovny jako jediné kulturně vzdělávací instituce zůstaly otevřeny. Městská knihovna Studenka funguje v otvíracích hodinách, v otvíracích dobách pro veřejnost jako vždy. Veškeré informace ohledně provozu v době, kdy jsou mimořádná opatření, jsou na stránkách, budou ve zpravodaji a rozesílali jsme ji čtenářům i hromadným e-mailem. Ekonomické ztráty ve městě jsou znát již teď. Vedení úřadu o rozpočtu města a všech organizací intenzivně pravidelně jedná. Pracujeme hned od jara, v podstatě s rozpočtem pravidelně i s těmi informacemi, které získáváme, ať už z ministerstva financí, popřípadě z Moravskoslezského kraje. A na základě těchto informací jsme byli nuceni udělat již v průběhu prvního pololetí dost razantní změny v rozpočtu. Na straně příjmů očekáváme propad zhruba 30 milionů korun, který nám sice vláda částečně kompenzovala příspěvkem. Nyní se vytváří rozpočet na rok 2021. Otázkou zůstává, jak ekonomiku dále poškodí nynější opětovná omezení, stejně jako kdy se kulturní a sportovní život do města vrátí. Přírodní koupaliště má za sebou další sezónu. Tu navíc ukončilo umístění v soutěži Stavba roku 2019 v Moravskoslezském kraji. Konkurence byla velká a Studenka vybojovala 2. místo ve své kategorii. Přírodní biotop, který je ve Studence v provozu 2. rokem, bodoval v soutěži konané v celém Moravskoslezském kraji. Konkurenci mu dělalo 5 desítek dalších projektů. My jsme přihlásili stavbu přírodního koupacího biotopu do soutěže Stavba roku Moravskoslezského kraje 2019 s tím, že je víc než 50 staveb různých kategorií se této akce účastnilo. Studenka v kategorii dopravních, inženýrských a vodohospodářských staveb nezískala úplně hlavní cenu, ale v podstatě byla to 2. cena, takové čestné uznání, které se udělovalo za přínos, za stavbu jako takovou architektonicky zajímavou. Velice nás také těší, že
tuto stavbu ocenili i v soutěži Moravskoslezského kraje. Biotop má za sebou vydařenou sezónu, kdy si k vodě přišlo užít 11 866 návštěvníků. Pro ty a všechny další se pro příští rok chystá spousta novinek a akcí. Dle mého hodnocení sezóny na přírodním koupališti, která právě skončila, si myslím, že sezóna nedopadla vůbec špatně. Byla, co se týče návštěvnosti, určitě lepší než ta sezóna první, kdy byl biotop ve Studence nově otevřen. V příští sezóně se v areálu přírodního koupaliště plánuje nejen spousta akcí pro děti, ale také pro dospělé. Již v letošním roce mohli návštěvníci v areálu shlédnout například letní kino. Chystáme diskotéky pro mladé, chystáme taky určitý animátorský program, který by probíhal po celý den. Budou zde pořádány různé koncerty. Plánujeme, že by se v areálu koupaliště mohl uspořádat i rockfest. Plánuje se také letní kino. Určitě těch akcí na tom koupališti bude daleko více. Doplněno bude i nové technické vybavení zlepšující kvalitu vody, se kterou pracovníci zápasí. Protože se jedná o přírodní koupaliště, kvalitu vody zhoršuje i velmi teplé počasí, které v letošní sezóně panovalo. Co se týče kvality vody, tak se koupí nový vysavač, nový robotický vysavač, který bude fungovat sám. A ten bude vysávat i nečistoty z hloubky bazénu, to znamená, že dojde určitě ke zkvalitnění čistoty vody. Koupací sezona na biotopu skončila 15. září. Přijít si užít vodní radovánky bylo možné 50 koupacích dní. Nyní dochází k zazimování celého komplexu a přírodní koupaliště se připravuje na zimní období. Dobrovolní hasiči ze Studenky opět potvrdili svou všudy přítomnost a bdělost. Během podzimních povodní, za které nese vinu vytrvalý déšť, jež sužoval Studenku od pátečního dne, zabezpečili majetek v hodnotách milionů korun a také pomáhali s odklízením škod. Nejvíce zasaženou oblastí byl místní Šplíchov a také nejbližší okolí Butovického potoka. Pod vodou jsou rovněž přilehlé louky v blízkosti řeky Odry v chráněné krajinné oblasti Poodří. Odra své koryto opustila už během soboty a způsobila rovněž řadu škod, včetně uzavření komunikace směrem k nádraží. Celkem hasiči zaznamenali 10 výjezdů a zasahovali u 12 krizových událostí. Upozorňujeme občany města Studenky o přerušení dodávky pitné vody. Přerušena bude od pondělí 9. listopadu od 23 hodin a trvat bude do následujícího dne do 15 hodin odpoledne. Všem doporučujeme předzásobit se potřebným množstvím pitné vody. Dále upozorňujeme na přerušení některých autobusových spojů, a to s ohledem na přerušení školní výuky. K dopravnímu omezení dojde od 19. října. Příměstská autobusová doprava bude platit dle prázdninových jízdních řádů, drážní dle nedělních řádů. Spoje MHD budou nadále jezdit beze změn. Dle usnesení vlády je provoz městského úřadu omezen na 2 dny v týdnu. Vyřídit neodkladné záležitosti je možné pouze v pondělí a ve středu vždy od 9 do 11 hodin dopoledne a od 14 hodin do 17 hodin odpoledne. Při osobním kontaktu dbejte zvýšených hygienických opatření a pokud je to možné, vyřizujte vše telefonicky nebo e-mailem. Poslední kulturní akcí, kterou si mohli lidé užít, bylo divadelní představení o jeskyní ženě Cave Woman s Danielou Choděrovou. To se uskutečnilo 8. října těsně před zrušením kulturního života. Ještě před dalším zpřísněním a omezením kvůli zamezení šíření pandemie koronaviru se v Dělnickém domě konalo divadelní představení. Na to se diváci těšili od jara, kdy se mělo původně uskutečnit. Miluju to představení a hraje se mi to skvěle, hlavně když přijdou lidi, kteří se chtějí bavit, což je naprostá většina představení, takže je to skvělý. No. Představení pojednává o rozdílech mezi mužem a ženou a vtipnou formou vypráví věčný souboj mezi oběma pohlavími. To se nedá úplně srovnat, jako když srovnáváte ženu a muže. To je prostě něco úplně jiného. Je to samozřejmě, obojí je komedie, obojí je jako o vztazích, o tom, jak to vypadá mezi mužem a ženou. V mém případě teda po 10 letech manželství, ale je to prostě jiný pohled, ten humor je trošku jiný, ten styl je trošku jiný, žádný je trošku jiný, fakt jako je to jako jablka a hrušky. Třeba v tom, že když si muž dělá legraci z žen, nebo když napodobuje ženu, tak je to takové jako vděčnější, vtipnější, když žena si dělá srandu z mužů, nebo napodobuje muže,
tak už je to trošku takový komplikovanější. Divadelní představení Cave Woman bylo poslední kulturní akcí před aktuálním omezením. Nouzový stav utnul nejen kulturní život a sebral práci mnoha lidem v kulturních sférách. Své o tom ví i samotní herci. A sotva se to rozjelo, tak se to zase zastaví. Ale jako těch oborů, těch lidí, co to živí, to nejsou jenom herci, muzikanti, zvukaři. Já sama už mám i další jako dvě práce, pomáhám lidem bez domova. Zrovna v úterý jsem si udělala i ošetřovatelský kurz. Divadlo Cave Woman rozveselilo před zrušením kulturního dění všechny diváky. Kdy se však uskuteční další představení, není vůbec jisté. Další zpravodajství ze Studénky je u konce. Na viděnou za týden.